Takže ahoj, vítám vás dnešního videa a dnešní video bude to nebo to. A mám tady sebou Anču, moji sestřenici. A jenom vám chci říct, že nám bude pomáhat moje sestra. Ona si pro nás vymyslela ty otázky a my je budeme říkat. No a já to nebudu dál okecávat a jdeme na to. Tak, první otázka. Okno nebo dveře? Tak já asi dveře. Co ty, okno nebo dveře? Dveře. Dveře. Pro nás asi dveře. A jdeme na druhou. Baťoch nebo aktovka? No, podle mě baťoch, protože baťoch je menší a je lehčí a aktovka je těžší a větší. A... Pro mě taky. No, baťoch, jo. Baťoch je to. Třetí otázka. Zlato nebo stříbro? Asi stříbro. Stříbro je takový hezčí. A já chci zlato. Zlato? No, stříbro je takový hezčí, to je hezčí. Tak prostě pro mě stříbro a pro Amalku zlato. Čtvrtá otázka. Bude jich 10. Kočka nebo pes? Tak pro mě pes, protože já mám totiž strach psů a koťátka jsou hrozně roztomilá. A pro tebe? Já jsem pejsek. Dobře, takže... A jdeme na pátou otázku. To je pro Leu. Amálka? Nebo já? No, tak to je teďkom už těžký. Protože mám ráda obě dvě, no tak obě dvě. Nedám se prostě rozhodnout. A my? Lea nebo já? Koho máš jako víc radši? Mě nebo Domínku? Domínku. Domínku. A další otázka. Sedmá otázka. Televize nebo tablet? Podle mě, jako já chci tablet, tam se to dá stopnout, na televizi ne. A na tablet se stáhnou hodně... Já chci televizi. Pro mě spíš tablet, jako je to menší, můžeš si to zabalit do kufru. A televize je velká. Osmá otázka. Skříň nebo komodu? Podle mě skříň, tak protože... A podle mě komoda. Komoda. Pro mě skříň, protože do skříně se můžeš dávat věci a na komodu. To. Devátá otázka. Králík nebo veverka? Podle mě králík, protože králík je roztomilejší a veverka taky, ale podle mě víc králík. A já chci králíčka. Dobře. Desátá otázka, totiž předposlední. Poslední. Kniha nebo tablet? Kniha. A ty, Ami? Tablet nebo kniha? Tablet. Pro mě teda kniha. Vidíte, že... Já chci taky knihu. Vidíte, že někdy měla stejný a někdy měla jiný. Každý má názor jiný. A to, natočíme. A určitě... A když... A to je to má sláda? A když budu mít 10 000 lajků, tak natočíme další díl, to nebo to. Tak ahoj!